Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa ze hry Destiny. Máme tedy náš čtvrtý díl, pokud se nepletu, a měl by být někdy v průběhu týdne, když jsem v Praze, takže držím palce svému počítači, aby to všechno správně nastavil a správně vydal. Každopádně jsem velice rád, že jste tady tuhle sérii přijali s celkem velkým nadšením. Každopádně je tady méně lajků, jak třeba u Infamous, což je jenom kvůli tomu, že si o ní neříkám. A protože vím, že u Infamous dáte klidně 300 lajků úplně jak nic, tak doufám, že se tady pod tímhle čtvrtým dílem sejde 400 lajků, protože tahle série si to určitě zaslouží. A přestože jsem vám ve třetím díle sliboval, že se podíváme na poslední misi na planetě, tak tomu tak nakonec dneska nebude. Půjdeme na měsíc, půjdeme na první misi na měsíci, a to z jednoho prostého důvodu. Už jsem v podstatě nahrával čtvrtý díl, bylo to včera, a nahrával jsem ten Devil Slayer, připojil jsem se ke dvou různým hráčům, já jsem byl 6. level, oni, vlastně jeden z nich taky 6., 2., 7. a fakt, ale fakt nám to dohromady nešlo, a prostě ten 8. level je tam fakt jako hodně doporučený. Takže v podstatě my se na ten 8. level vylevlíme a tím pádem půjdeme tady na misi na měsíci, uvidíme 9. level, to by bylo moc. Půjdeme normálně na ten 6. level, jak to má být, protože budeme hrát sami, a potom v příštím dílu uvidíme, jestli v příštím dílu půjdeme spíše na ten multiplayer, protože to bude takový 5. díl, takže to udělám takový jakože oddychovej, ten 5. díl třeba takhle, nebo každý 5. díl můžu dělat takový třeba na ten multiplayer nebo podobně. Jinak teďka díky tomu už pohonu lepšímu se právě můžeme vydat na nějakou tu jinou planetu, teďka díky tomu uvidíte tu novou ukázku toho načítání a doufejme, že nám to teda půjde, no. A i na ten 5. díl se těším, to bude ten multiplayer, ten jsem zkoušel taky v betě samozřejmě. A už jsme u měsíce, a jdeme přistát. Houston, máme problém. Je to malý kruček pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. V tuhle chvíli už ne, no. Každopádně pokud jste viděli ukázky hraný takový ten filmeček krátkej právě na Destiny, tak ten byl úplně parádní až s tím měsícem, takže pokud jste ho fakt neviděli, tak se na něj určitě podívejte. Je to fakt jenom asi dvouminutový video a strašně povedený video, fakt jako strašně moc. Tak my vystoupíme a jdeme na to. Jsme na měsíci, dámy a pánové. Tak jo. Doufujeme, že se to načte celkem v pohodě. Jinak teďka dneska je neděle, 8 hodin večer. Každopádně o víkendu jsem v podstatě nemohl ani moc hrát, protože někdo zhodil servery Destiny. Nevím kdo, nějaký hacker. Což se nám samozřejmě moc nelíbilo. Já nemůžeme si dát to, jo. Autíčko, já jsem se, že jo. Teda autíčko. Svůj kluzák, takže musíme pěšky. Jinak tady tohle první misi jsem teda taky hrál. Bylo to díky tomu, jak jsem vám už říkal, že jsem to hrál někdy v noci. Když to bylo vlastně pro Američany zpřístupněný a pro ty, kdo se prostě zbudí, že jo, my Evropaní jsme v tu chvíli měli asi 3 hodiny ráno, tak jsem, ok, tam bych nechtěl spadnout, tak jsem si to teda zahrál a tady tahle mise už si vůbec nevybavu, o čem bude, takže určitě to bude něco supervýho. My teďka máme, myslím, že něco zapnout, samozřejmě jako skoro v každé misi. Explore the Archer Lines and find the last Guardian last known position. Coordinates, ok. OK, takže půjdeme tady dovnitř. Tak a pojďme, hackneme to. Jo, ještě musíme také zazadu, OK. Tak, vypustíme našeho ghosta, aby se podíval tady do tohohle přístroje a zjistil co a jak. Já pokud si to teda pamatuju správně, tak teď se tady budeme trošičku tak nějak chránit, nebo bránit před těma útokama těch nepřátel, když zjistí nepřátelé, že se tady zaplo, tak úplně sakra, co se děje. Ale my to samozřejmě nějak zvládneme, doufejme, protože máme naši super zbraně, já se kouknu, jestli nám něco ještě, co bychom si mohli dát. Ale myslím si, že asi ne, nějaký brnění 33, máme 27, ale auto rifle, strange 9, no nechám si to, jak to mám. Zelený, ty jeden. OK. Já vždycky na to zapomínám, že je to vlastně v podstatě je to prostě MMOčko a tím pádem, i přesto, že my nehrajeme, tak nepřátelé se hýbou, no. Takže nemůžeme se koukat jenom tak, kdykoliv chcem na to, no, na nějaký předměty. Musíme se vždycky hezky tady všechno vyzabít a teprve potom se když tak po případě podívat, co a jak. Dobrý. Pojď sem. Vyskoč. Děkuju. Tam nahoře byl kapitán, ne? Jestli jsem viděl správně. Jo. Tak ukaž se, kapitáne. Aha, kapitán si chce dobít svůj štít, takže se mi schovává.
schovává se mi docela dobře. Mně se fakt líbí, jak prostě teďka, teď prostě se schovává, protože neměl plný štít, teď už má plný štít, takže už v pohodě, že jo, teď už dělá za sebe zase machra. A on ví proč, protože moje sniperka hodně bolí. Moje sniperka sakra bolí a já jsem za ní strašně rád. Protože bez sniperky bych by nebyl takový dobrý. Tady máš nůž, hezky. Nožem jsem ho hezky trefil. Tak, dobrý, nějaký nový náboje. Samozřejmě, krom nábojů, přišli i noví nepřátelé, kteří teďka teda musí vyskočit. Tady je nějaká rozbraná ta satelit. Myslím, že je to satelit, nějaká sumě. Bum. Bum. OK, to už jsem se netrefil. Teď jsem to trefil. Každopádně přijdeme už na normální zbraň. Je zbytečný tady používat teďka v tuhle chvíli moje sniperský náboje, přece jenom už mám zase jenom poslední. Dobrý. A tamhle jsou další. Tak, použijeme Golden Gun. Tak. Tady ty nepříjemný jsem zabil, takový to velký oko. Máme tady teda ještě kapitána, ale toho tak snad nějak taky porazíme. Jo. Skoro jsme se museli přebít, kapitán se mi s ním schová. Haló, kapitáne. Ne, netrefil jsem se. Sakra. Já jdu za ním. Dobrý. Tak, takový trošku Rambo styl, takový titán styl. Přesuji, jsme Huntři, ale my jsme teďka huntřili tady toho kapitána, takže to muselo být. Každopádně už se nám zaplo vozidlo, takže můžeme jet někam dál, což samozřejmě hnedka uděláme. Když můžeme, tak proč bychom to neužili? Jo, už si vzpomínám. OK, zkusím ho zabít. Jo, to jsme potřebovali. Aha, OK. Dobrý. Tak, protože já chci tady tohle, protože to má už, to může i střílet. To může i střílet a to je fajn. Jo, teď jsem se trošku rozbil, hnedka. Čau, kapitáne. Dobrý, jeden dole. Je to jenom dron. Tak to asi zase tak moc nebojíme. Každopádně náš vozidlo už není úplně v nejlepším stavu. Ale máme tady naštěstí ještě druhý, jak jsem ho zabil tím sniperem, tak to si potom vezmeme. To by mělo být úplně v pořádku, to jsem vlastně sestřelil přímo jenom toho řidiče, takže by... Jo, tady další netka, tak to je paráda. Je tady víc. No dokonce dvě. Tak to je super. Tak, dostali jsme nějakou novou zbraň, ale to je Kalum, to bude myslím, že automatická zbraň, jo? Ne, pulzní. Máme 55, jo, my máme... To je legendární truhly a to je prostě strašně znát ty zbraně, takže jako je to fakt jako výhodný si vždycky najít ty truhly, no. Proč je to červený? Nevím. Každopádně jedeme dál. Jedeme dál. Vím, že tady tahle mise se dá udělat hodně pomocí tady toho vozítka, nebo toho kluzáku. Nevím, jestli to je kluzák, přímo nevím, jak bych tomu měl říkat. Tak, tady to přiletíme. Dobrý. Ale může nám hodně pomoct. On je hodně silný. A tady 24. 26. level. To by nám mohlo taky pomoct. Celkem dost. Dobrý. Abych si měl zjistit, kam máme jít až. Jo, tady dovnitř. Co tady dělat? Mě zajímalo, co tady dělá, jestli loví ještě nějaký truhly. Protože, abych řekl pravdu, tak tady nevím, kde jsou ty truhly. Takže je možný, že tady někde jsou. Jo, tady toho vím, že se dá vyjet. Takže to zkusíme vyjet. Nebudeme nechávat vůbec nic náhodě. Dobrý. Prostě s tím pojedeme úplně kamkoliv. Jo, deploy Ghost. Myslím, že teďka nesmíme nasednout do toho vozidla, jinak Ghost zase se odpojí, ale nevím. Jo, můžeme, super.
place called the Temple of Krypton. It's not far from here. Sounds like a death trap. Tak budeme radši čekovat východ, kdyby náhodou někdo chtěl přijít. Ale myslím si, že nikdo nepřijde. Dobře, já už mám jít jenom. Jo. No já nevím, jestli chci skákat, abych řekl pravdu. Ono je to celkem náchylný na to, zničením se. Takže já to tady tak nějak jenom sedu v klidu. A helmu jsme novou našli na zemi. To je fajn. Tak, máme jít někam sem. Všude furt, jo, už tady nemůžeme asi co. Hej, on to přiletěl nějak. Aha, já jsem spadl dolů. Taky dobrý. Já jsem vysedl, nebo já jsem zmačil jakože na skok, protože jsem si myslel, že jde vysednout jenom čtverečkem. Ale jak vidím, tak bohužel ne, no. No, já doufám, že tam to moje vozidlo, je to tam, je tam. Oni to úplně dobře přiletěli, já vůbec nevím, jak to udělali. No, to jsou profíci, no. 25. levely. Ti už to hrajou díl. Tak jo, hezky v klidu pomalinku. Já jsem to tady zkoušel nějak rychle. Dobrý. Temple of Krota. Jo, ten myslím, že rozbíjeli úplně. Guardian down. No fakt. Jo, vlastně jo, to bylo jenom NPCčko to, jak jsme tam viděli teď Cat. To vlastně vůbec nebyl člověk, podle mě. Tak, už nemohl tam. Se bojím, že... Ne, on vysedl sám, sakra. Přijdeme o svůj roli, o svůj kluzák. Doufujeme, že ne. There's nothing left. Not even the light. Where's this ghost? No, tak se nám to tady se takhle otevřelo, viděli jsme zase tu postavu, kterou jsme viděli už na té planetě Zemi, hnedka na začátku. Tenkrát jsme i viděli, jak vypadá. Prosím, ať mám kuzák, nemám. A on tady vůbec není, no to bylo jasný. Sakra. Ten se dostal hodně blízko ke mně, jako rychle spíš. Jsem nečekal, že tady bude tak rychle. Netrefil se s kámo. A to ti stalo život. Jsem použil svůj nůž, celkem zbytečný. A knight. Ty jsou nedobří. Ty nemám rád. Mají hodně silný útek. Ale. To nic neznamená. Jo, tohle není knight, tak on je to jenom jeden ten knight. To jsou ti normální, to v pohodě. No. No, ať se domluvá zase nějakou tu barikádu. To je celkem taková blbá. Počkej ze zadu. Level 7, paráda. Vylevlili jsme malinko. Ok, oni jsou tady nahoře. Tady máš. Jo, v pohodě, to jde. To si celkem dáváme. Tamhle ten Knight furt, pro mě. Jo, s tím hezky. S tím tě prozradil, kamaráde. Ví to starší hra, tak tě nevidím. Ale tady tohle je novinka. Moc pěkně udělaná. Můžeš si být zase za mnou, ne? Podle mě. Já
Já nevím, co to za mnou svítí furt. To vypadá, kdyby byl furt někdo za mnou, ale... A jo, fakt jo, je. Tak já ho půjdu zabít, aby mi tam potom nedělal bordel. A i tady byl. Jo. Tak, jeden dole. Ah, druhej, krásný. Tak jo, teď už by to tady mělo být tak nějak čistý. V podstatě. A my se teda tím pádem můžeme jít podívat dovnitř. Ale ještě předtím, než to tak uděláme, než tak učiníme, tak si vylepšíme. A máme nový granáty. A granate which detonates on impact releasing multiple drones seeking nearby enemies. OK. Jo, aha, takhle. Tak to je dobrý, to vlastně... Vyšleme granát. Aha, tak to nechápu. Myslím si, že mě tam odhalí ty nepřátelé. Ale vynikně ne. Tak, to jsem zabil pěkně, v pohodě. Mám jeden nábor do tohohle. Tak se ho nabijem. Kdyby tady byl náhodou ten. Takový ten jejich kápo. Tak ať ho celkem v pohodě porazíme. Zar, kámo. Jo, tady přesně tady tenhle. Přesně jsem si myslel, že přijdeš. Au, a dokonce mě vidí. Jsem si nemyslel, že mě vidíš. Což bolelo. Počkej, tak já zkusím trefit netka. A než tam, Tak počkej, já musím zabít jeho přísluhovače. Takhle hezky, hezky a rychle. Tak, poukaž se mi. No, dobrý, dík. Aha, tak ne. Tak, beru zpět. To je co má umřel. On se léčí, co? Hej, proč? Ještě jsem měl mít jeden náboj. Ne. Dobrý, uf. Aha, tady nějaký poison, proto mi to tady dávalo celkem damage. Dobrý. Tady je ghost. Ahoj, ghosté. Aha, už je konec levelu. Já se budu podívat tady dolů, já nevím, jestli tady třeba nebyla někde truhla totiž. Ale doufejme, že ne. Tam dolů asi ani nechci, radši. Tady nic nevidím. Takže asi ne. Takže tady truhla snad nebyla. Ale kdyby byla, tak já potom se zase podívám na nějaký to video. Ať to tady potom můžeme dohledat, protože jak jste viděli, tak zlatý truhly jsou strašně super věc a nám to strašně pomáhá, takže truhly budeme určitě sbírat, pokud budeme moct. Každopádně mise dokončena. Máme nový level, což je super. Dokončili jsme dokonce nějaký challenge evidentně, jak jsem viděl, pokud jsem teda viděl správně. Dostali jsme novou zbraň, 56, ale Fusion, ty nemám rád, to je ta nabíjecí, to nemám rád, to už si nebudu brát, hlavně bílá. To nic, my máme zelenou. Je lepší. Možná není lepší, ale rozhodně ta fuzní mě nedělá jako, nebo nemám ji tady tolik rád jako normální zbraně. Protože ta fuzní ta se musí právě tak jako, že trošičku nabít a to prostě mě nedělá dobře. Tak, set destination, co pak po mně chcou? Jasně, máme jít na planetu Zemi. Na měsíci máme spoustu dalších úkolů, jak vidím. Tady máme jeden, level 7, tohle jsme udělali teďka. Tady máme taky level 7. A tady máme level 8. Jo. A tady máme co? Helium. Jo, patrol. Ne, patrol the moon. Jo, level 8 patrol. Není to náhodou takový, to jak jsme říkali, že potřebujeme udělat 8 patrol misí. Story. Jo, to bude ono. Survive the shards for this moon and... Jo, to bude ono. To je přesně to, co jsem říkal. Jinak tady nikde teďka nevidím napsaný ty. Gold chest. Ale je to možná kvůli tomu, že jsem zatím nenašel ani jednu, takže mi to tady nepíše. Vím, že když se kouknu na tu planetu Zemi, tak tady je to napsaný přímo už 4 z 5. Takže nevím. Tady je potom multiplayer. Jak jsem říkal. Competitive multiplayer. Jo. Na ten se pokud uděláme v příštím dílu. Každopádně teďka teda vyrazíme zpátky do Tavru. A podíváme se, co tam na nás mají nachystáno. V dnešním díle toho asi víc nestihneme, jakože další misi. Páč prostě... Tahle mise byla celkem na deal, měsíc jsme zatím tolik neprozkoumali, ale jak říkám, no, jako v té betě jsem si myslel, že ten potenciál těch planet bude trošičku větší, že tam budeme delší dobu, ale teď když se na to tak koukám, tak prostě
Je možná lepší, když vystřídáme víc planet, než aby jsme prostě dělali v podstatě furt to stejné na té stejné planetě. Že se aspoň to prostředí bude měnit. Tak pomocí vrapu, pomocí překonání té, jako té vzdálenosti rychle se přemístíme zpátky k planetě Zemi a tam přistaneme v Tavru a myslím si, že máme možná i nějaký předmět na identifikaci, to asi ne. Ale určitě máme spoustu těch challenge na odevzdání, pokud jsem to teda viděl správně. Protože tam jich celkem hodně zářilo, takže si myslím, že to jsou jakože dodělaný challenge, pokud to ano, tak je to super. Tak je to oni super, tak tady jsou nějaký lidi, čau lidi. Tak mám dokonce nějakou zprávu, potom mám jít tam někam, tam jsem ještě nikdy nebyl. Speaker to collect reward, aha, takže tam budeme nějaká reward. Not enough space. There's not enough space. Bounty na... Jo takhle, jasně. Mhm. Já musím odevzdat první bounties, pokud teda už nějaký mám. Protože tam nemám místo. Not enough space, tak ne, tak jsem nic nedodělal. Já jsem si myslel, že jo. Podívejme se. A jo, jasně, to jsou ty patroly. Reloading, aha, tak to jsem nevěděl, že mám dělat, to bych udělal víc. Skill 3 or single super use 20 times. Jo, to je blbá challenge, to je hodně špatná challenge. Co za to dostane 2500 Avangard Reputation 50. Nevím, moc se mi nelíbí. A complete strike without dying. To bude těžký, ale myslím si, že když budeme potom už ten 8. level, možná 9., tak už to nebude tak těžký. Ale už jsem právě jednou to zkoušel ten strike a umřeli jsme několikrát, takže to není dobrý. Tam je blbej ten jeden tent a já vám to nebudu říkat, protože se tam dostaneme, ale... A tady tohle je v pohodě, to je prostě jenom o tom, že to musíme udělat. OK, takže teďka si nemůžeme vzít novou challenge, což mě mrzí, ale budíš. Budíš a teď teda vyzvedneme aspoň ten reward za tu misi. Tady mi někam úplně daleko, tady jsem fakt ještě nikdy nebyl. Jsem se nevěděl ani, že ten tavr je tak velký, já jsem si myslel, že to je jenom taková ta jedna místnost tam. Ale evidentně ne. Asi semka. Já vím, za kým jdeme. My jdeme tady za tím, co jsme už s ním povídali. To bylo, jak jsme přišli a on nám říkal o temnotě. Že už nemusíme ani dětem povídat, že oba chorky, protože už se bojí i tak. Děkuju. Speaker Brit. Co pak je to Speaker Brit? Mohl jsem se na to nějak líp podívat, asi ne, co? Speaker Brit. The order for amends by taking the... A jo, dobrý. Tak to nic, to nám nic moc neřekne. Gunsmith, Lookalite, Reward. Tak, teď tady tohle až. To by nám mohlo pomoct, to by nám mohlo dát nějakou dobrou zbraň, to by bylo fakt super, kdyby nám to dalo nějakou... Jako takhle, s tou primární jsem spokojený, ale mohli bychom dostat třeba nějakou ultimátní sniperku, nebo tak něco. Vím, že chci hodně, jo? Ale proč ne? Uvidíme. Ale samozřejmě určitě budou lepší zbraně, který najdeme, než který dostaneme podle mě takhle za úkoly. No, takže message si nemůžeme vyzvednout, my jsme plní, bohužel. Jedině, že bychom třeba odvolali tam tu misi s tím multiplayer, i když to je teďka blbý, protože budeme dělat v příštím... to mám špatně naplánovaný. Já nevím, jestli když je teďka jakože oddělám... super! To jsme potřebovali. Fusion rifle určitě ne, bereme si asi tu sniperku, že jo? Asi určitě. Jo. Bereme sniperku. Děkuju. Tak, vyměníme sniperku. 72 místo 20, tyjo, a stejně jak to dělá 860 nebo kolik, tak to je hodně hustý, to je super úplně. Můžeme si jenom kompartnout, koukejte na to. Všechno horší, jo, rate of fire měl vyšší, stability taky, roll taky, ale to nevadí. To nevadí, tři náboje nám budou stačit na zabití kohokoliv. No a teď já teda nevím, jestli si mám do toho příštího dílu oddělat tady ty čtyři a dát sem tam, takhle já se prvně kouknu, který jsou tam ty bounties na ten multiplayer, jestli z toho něco jde udělat najednou. Co to tam máme? Defeat 25 titans in the crew cable. To nevím, jestli bychom dali defeat 10 from behind, taky nevím. Guardians using a super. Asi nemusíme, já to když tak udělám někdy, buď to za kamerou tady ty challenge v tom multiplayeru, nebo na to budeme nějaký určitě stream nebo něco takového. Takže já si myslím, že to zase nemusíme hrotit tak, že bychom fakt museli dělat furt nějaký challenge nebo tak. Je to samozřejmě super, že nám to dává ty zkušenosti a tak, ale myslím si, že zase to nemusíme tak nějak fakt jako lámat přes klonu. Tak 19, tady už možná budou nějaký lepší, že jo, 22, no, ale tady nám to přidává ještě co, disciplínu, tak to si necháme asi zatím, já to nechci měnit, že jo, z bílýho na, teda ze zeleného na bílý, sice je to třeba trošičku lepší, ale prostě, tady bychom teda mohli určitě, tak, tady si změníme tu, tady nic, tady máme taky dobrou zbraň, tady to máme všechno vylepšení, jak potřebujeme,
Zatím jsme teda nepřišli na ten granát, já se teda ještě jednou můžu podívat na ten granát, co má přesně dělat. A grenade which detonates on impact, releasing multiplier drones that seek nearby enemies. No tak to jsem pochopil správně, ale neudělalo to tak, protože jsem se asi tak špatně trefil. No, asi si ho teďka můžeme nechat, já ten granát se tak moc nepoužívám. Ono vlastně vždycky tady, jak to vidíte, tak to je prostě takhle pokračování, že vždycky nemůžete mít jakože všechny tady tyhle najednou, ale bude to prostě postupně. Že prostě postupně si vždycky vyberete jedno z toho a potom ještě můžeme potom změnit úplně, když potom budeme mít ještě tu novou schopnost, tady tu druhou, tak potom se bude moc přepínat. Tak, disciplína nám zvyšuje, fine equipped armor with discipline to boost, disciplina, decreased cooldown time for your grenades, allowing to use to, jasně, takže disciplína nám zvyšuje, jako, nebo snižuje dobu, za kterou můžeme používat granáty, síla nám redukuje dobu na házení nožů a intelekt redukuje dobu na zlatou zbraň. Mhm, tak to nemáme vůbec. Bohužel, intelekt zatím nemáme vůbec žádný, ale to se nedá nic dělat. No nic, já doufám, že si dnešní díl užili. Byl sice takovej, v podstatě neudělali jsme toho tolik, ale zase navštívili jsme... fuck. Tak, to se mě nepovedlo. A jo, ten kousek nevě čekal úplně, och jo, to je člověk, tak se objev na mě. Ale navštívili jsme zase novou planetu, což je myslím celkem pozitivní. Dobrý, vyskočil jsem tam. My jsme zase vždycky skákali až tam z vrchu, ale to jsem nevěděl, že už můžu s tadyma tam vyskočit. Tady můžu potom víc skákat nějak. Nebo to mi jenom ještě, předtím to šlo. Možná to musíme nějak zapnout. No, to je jedno. Pokud se vám tady dnešní díl líbil, tak určitě nezapomeňte dát like pod toto video. Jak jsem říkal, 400 lajků je podle mě hranice, kterou vy hravě překonáte, protože sami jste říkali, že jste na tuhle sérii jste těšili, že se vám líbí a že chcete, abych natáčel, takže určitě natáčet budu a já budu jedině rád, když to tady tímhle způsobem budete podporovat. Pokud máte nějaký dotaz nebo samozřejmě cokoliv jiného, tak mi napište do komentářů, tamhle jde nějaký check, disturb.cz. Pokud chcete dál sledovat aktivně moje videa, tak nezapomeňte dát odběr na tomto YouTube kanálu a také like na moji facebookovou stránku, kde se dozvíte první informace ohledně třeba streamů, ohledně videí, kdy budou, nebo proč třeba nebyl ten den a podobně, takže to se rozhodně vyplatí. A jak už jsem říkal i u Infamous, budu na 4 Games a na 4 Fans, takže pokud mě chcete vidět, pokud si chcete se mnou pokecat a tak, tak 3. a 4. to znamená sobotu a neděle, PvPA Expo, budu tam oba dva dny, hlavně v Replay Playground v tém prostoru, protože tam budu něco s Replayem samozřejmě dělat. A to je pro dnešní díl všechno, takže jo, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau.